my si budeme muset promluvit naprosto vážně. Ivan, promluvme se otevřeně. Jako otec se synem. Podívej se na sebe. No podívej se na sebe aspoň tak pozorně, jako teď čumíš na mě. Co vlastně seš? Hotový poleno, Ivane, ty neznamenáš vůbec nic. Ivane, pro co vlastně žiješ? No podívej se do zrcadla. Co tam uvidíš? Hloupý obličej bys tam viděl, nic víc. Ivane, a teď si představ, že budeš mít kolem sebe děti. Ne. Počkej, ne dvě nebo tři, ale šest. Šest malých, rozkošných dětí a všechny ti budou podobné jako vejce. Já se jenom kouknu, co pak je uhran? Na pánové, nic tam není vidět. Pánové, s dovolením, já bych také s dovolením. Je tam sice něco bílého, ale jestli je to sněhulák nebo nevěsta. Pánové, pardon. To je ona. Co vás k nám přivádí, pánové? Četl jsem v novinách inzerát, že byste rádi uzavřeli smlouvu na dodávku palivového dříví. Jako přednosta hospodářsko-správního odboru ministerstva bych rád věděl, jakého druhu je to dřevo a k jakému datu si je můžu odvést. My sice... Ne, o žádnou dodávku nemáme zájem. Cože? Ale jsme rádi, že jste přišel. Jaké je, prosím, ctěné jméno? Pojistný inženýr Ivan Pavlovič Nenažraný. Posaďte se, prosím. Teď polip svou nevěstu. No, děti, teď už to můžete udělat. Dovolte, slečno. Teď. Mi to dovolte, slečno. Teď už mi to musíte dovolit, slečno.